Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Někteří jsou nadšení, jiní kroutí hlavou. Olympijští představitelé rozhodli, že na olympiádě v Paříži za 4 roky bude i breakdance, tedy tanec s akrobatickými prvky, který se tak zařadí k dalším novým sportům. Fotbalisté Jablonce nastoupili v odloženém utkání 8. kola Fortuna ligy proti Bohemians a o pořádnou motivaci měli postaráno. V případě výhry by se posunuli do 1. trojky za pražská S. Hokejisté Mladé Boleslavy mohou být černým koněm extraligy a v posledních týdnech ukazují proč. Proti Olomouci zvítězili už v 7. zápase v řadě. A tady už jsou další výsledky. Trenér národního týmu Jaroslav Šilhavý se chce pokusit v kvalifikaci o mistrovství světa potrápit i favorita skupiny Belgii. Šilhavý připomněl, že v minulé kvalifikaci se to české reprezentaci povedlo, když naši doma porazili Anglii. Už po něm pojmenovali fotbalový stadion v Neapoli, teď by se nedávno zesnulý bohem Diego Maradona mohl dostat i na argentinské bankovky. Na nich by měl být vyobrazen i jeden z jeho slavných gólů. V 8. finále běloruského poháru porazil Bate Barisov Dynamo Brest 4-2. K výhře Bate pomohla i hrubka gólmana Ignatoviče. Ze sportu je to pro dnešek vše, krásný zbytek večera a zítra se na vás budu opět těšit. Na viděnou.